na mikrofonu v zahradě také připraveného Pavla Pavlase. Pavle, pěkné odpoledne ještě jednou, ahoj. Já se chci zeptat, můžu-li familiárně, pane Vašku, co nejraději posloucháte na Českém rozhlasu Region? Na Českém rozhlasu Region poslouchám nejradši zprávy, protože zprávy jsou rychlé, myslím si, že korektní, a pro mě, protože často jezdím v autě, docela i směrodatné. A co takhle doprava zelená vlna, také ji posloucháte? Voláte někdy třeba na infolinku, kterou máme tu určenou? 90% všechna rozhlasová studia stejný. Myslím si, že jenom Pardubice měli Český rozhlas Pardubice jiný. Jinak ten Štuter teda... Je to jeden z nejlepších pultů na vysílací pracoviště, jaký vůbec existuje, ale bohužel už je hodně starý, takže třeba tenhle ten náš má takovej, nebo měl takovej neduch, že ve zdroji toho pultu byl studeňák, takže stačilo do něj lehce ťuknout a on prostě se vypnul a 20 vteřin vám trvá restart, než to zase naběhne a těch 20 vteřin nemůžete udělat nic, prostě se nedá ani takhle z okna, že bych otevřela žval. Nezapnete ani záložní CDčko, protože to se zase obnovuje přes ten pult. Naštěstí už je to opravený, ale tohle pult je fakt výborný, protože tím, že je digitálně tak zpracovaný, jak je, tak můžete mít na každou kliku vlastně dva zdroje, takže se dá udělat to, že můžete mít na jednom počítač, na jednom zdroji můžete mít třeba CDčko, což se dá prostě provazovat mezi sebou. Ten pult, jak vidíte, je rozdělený vlastně na tři základní segmenty. Tohle je hlavní vysílací segment, kde máte vysílací počítač, ze kterého teď teda nejeden, protože ho tam momentálně nějaká Pavel Pavlas, ale na kterém je prostě ten vysílací systém, pak je mikrofonový segment, který vlastně obsluhuje to, který mikrofon kdy je puštěný, takže DJ mikrofon, zprávaře, hostů nebo tamhle z druhé strany ze směny. Se to dá ještě taky přepnout a pak vlastně servisní segment, ve kterém jde třeba časák nebo teď právě to, ten vstup. Farmářské léto zdárně pokračuje, vy se ale můžete samozřejmě připojit, můžete se na nás přijet podívat a my budeme moc rádi, když se přijedete podívat. Můžete nejen ochutnat, můžete si taky něco koupit od farmářů, které jsme po celé léto představovali. Můžete si dokonce pohladit i tu malou kozu, tak jak jsem o tom mluvil, kdysi v rámci farmářského léta na jedné návštěvě ve středních Čechách a všichni se tam strašně chychtali, já vůbec nevím čemu, teda já řekl, si docela rád pohladím malou kozu. No a v 15:30 si dáme zase muziku. Já jsem se samozřejmě chlupat okolo, ale ten mixák je opravdu výborný, protože je hrozně modulární, dá se s ním velmi dobře pracovat, je trošku složitější než třeba jiný mixáční pulty. Honzo, písnička nebo dvě a pak rozhovor s paní Přenosilovou. Jo. Dobrá, mají ho teda všechna studia rozhlasová víceméně, proto je tak dobrý, že ho prostě mají. A v podstatě jakoby to, co tady vidíte, tak jak je to nastavený, tak vlastně ten pult má tu výhodu, že vy můžete těchhle z těch segmentů tam přidat prostě třeba 20. Řadu, takže rádio klub má o 3 třeba delší, protože odbavuje ještě mají ho prostě tak. No a tady, jak vidíte ty reky, tak vlastně tady jsou že CDčka, minidisky, tady je třeba datka, hybrid telefonní, přes který když třeba voláte na písničky na přání nebo na cokoliv podobného, tak vlastně ve chvíli, kdybychom teď někomu zavolali, tak se můžeme píchnout do pultu a uslyšíme, že tam prostě je ten telefonní signál už puštěný do toho. Vlastně na celý vysílací systém, což je ten dale, tak na ten jsou 4 kliky určený, 2 hlavní, ze kterých teď vlastně jede myší. Pak třetí to je jinglová klika, která vlastně se ovládá klávesnicí. A pak je čuchák, takzvaný, přes který, když já budu chtít teď si něco poslechnout, jakoby z toho, co budu třeba vysílat dál, tak si můžu tady pustit ten. A to teď nejde ven, to je jenom tady pro nás vlastně uvnitř, že víme, jak ten jingle zní prostě a kam ho třeba nasadit, jakou muzikou ho usmíchat a tak dále. A teď si představte, že některá studia mají svého zvukového technika Českého rozhlasu. My tady obsluhujeme, moderátor si to dělá sám. Ale jsou studia, kde ještě fakt sedí jenom technik, který jenom hejbe těma a obsluhuje toho, to, co dělá tady moderátor a soutěžně to vidí. No. Já si to člověk naučí. Chce se to fakt někdo zkusit? Chce se posadit za, buď za mixák, nebo tam za mikrofon?
Dneska jsou všichni strašně stateční, jako loni všichni, jako jasně, já jsem tě zkusil. Já jsem měla a dneska vás, jako nikdo. Několik tady odvážných cukřivně bylo. Tak co? Ne? Máte jednoho. No téma je dnešní den. Dnešní den, jen pro ten dnešní den. Technice nemá cenu se bavit dneska, to je... No ale budu počítat, že to právě uděláme. Ne, to jako... Že bych navázal třeba na tu minulý rok. To si nikdo nepamatuje, ale co se dělo minulý rok. To už je vedlo, to je jako... Náš posluchač rádio je otázkou pěti minut. Udělali jsme si ve vysílání i prostě to je fakt, to by nemělo souvislost. Já to mám chvíli na ty veště, to co... Jo, já vám věřím to, jo, ale to jakoby... Mám si to loni z vysílání stavnul na plečku, poštěl mi pak záznam, že byl ve vysílání. No tak to stejně, ale to jsem zmínil. Verzi zpráva. Jako mají se, vím, že se mají třeba nový pult dělat, ale doufám, že to ještě dlouho nebude, protože to, co nám mají dát, tak to nejsou dobrý pulty. Před 5 lety říkali, že budou. Hele, ještě jedna teda a jdem? Ano, a klidně, jestli chceš jednu, můžeme, nebo můžeme jít hned. Ne, ještě jednu dáme. Dobře. V 15.630 posloucháte Odpolední region, z jeho frekvencí vám teď přeje pěkné odpoledne Honza Klaň. Už za chvíli se opět přihlásí Pavel Pavlas, tentokrát s velmi příjemným hostem, bude mít u mikrofonu Ivon Přenosilovou. No my půjdeme natáčet. Co tak, tady půjďte ten, vy se sebejte. Protože ještě vám ukážu, jednou se natáčí naše pořady a budete se moc natočit sami sebe. Tohle je můj takovej lídr. Tohle je můj takovej oblíbený taky redaktor. My se musíme...